Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Dnes trošku netradičně z půdy. Za chviličku jedu na střelnici, ale říkal jsem si, že ten úvod, protože venku fouká vítr, natočím tady, aby mi bylo něco rozumět a potom, až si můžete pokochat výstřely. Co tu mám? Mám tu perkusní brokovnici z dílny české firmy Detonix. Je to dvouhlavňová perkusní brokovnice, nebo pistole, chcete-li. Dá se sem namontovat jakákoliv pažba, prodávají se různé redukce, můžete sem dát různé AR-kový pažby a tak dále, ale jinak se to dá koupit i samostatně jako dlouhá pistole a tím můžete ušetřit nějakou korunu. Každopádně tohleto je C-čková zbraň, to znamená, že ji můžete pořídit bez brojáku a je v ráži 50, takže 12,7. Můžete do toho naládovat samozřejmě jak střely, kule, chcete-li, tak i broky. Já jsem zkoušel s brokama, moc se mi to neosvědčilo, nebo prostě nemám košičky na to, takže ten rozptyl byl takový všelijaký. A u střelby s kulema jsem dosahoval celkem slušných výsledků, jsem zvyklý na přesnější střelbu, ale já na ty černoprachové zbraně nejsem moc stavěný. A musím říct, že mě se tahle ta brokovnice moc líbí, ale počkám si, až se bude dělat ve 410 brokový, protože to bude přesně zbraň pro mě. Každopádně se velice příjemně drží, má hezký sklon, hezky se do toho dá poskládat a hezky se s tím dá zamířit. V základu můžete mít bez lišt, těchto bočních, ale tahle ta horní lišta je tam vždycky. Je to klasická 22-ková lišta, na kterou můžete uchytit jakýkoliv příslušenství. Já jsem na testování s tím dostal kolimátor. Kolimátor odešel asi po 4 nebo po 5 ranách. Se utrhl z té základny. Není to kolimátor, co by Detonix prodával. Prostě dali mi k tomu něco, aby jsem měl přes co koukat. Takže ten odešel do většiných lovišť. No a já jsem si potom ve spěchu koupil nějaký fejkový sklopní mířidla a ty se taky rozpadly po pár výstřelech, takže rozhodně bych tady na to neváhal investovat do něčeho kvalitního, do nějakých pevných nebo sklopných mířidel, ale kvalitních. Každopádně takhle, jak vidíte tu zbraň, tak dá se sklopit. Je velice kompaktní, dá se nacpat i do malého batůžku, ale kdo by to nosil. Každopádně vím, že nějaký ty postapokalypticky smýšlející lidi mají rádi perkusní zbraně. Pro mě je to nabíjení pomalý, nejsem v tom tak zručný. Vím, že prostě ty borci, který z toho střílí hodně, dokážou to nabíjet velice rychle. Já mám k tomu černému prachu velký respekt. Jsem opatrný, uvidíte potom za chviličku na střelnici. Už jsem nějaký videa natáčel, mám tu brokádu nějaký čas. Měl jsem, tuším, 5x na střelnici a teď pořád jsem odkládal to natáčení té finální recenze. A až jsem se dostal do presu, protože ji musím v příští týden vrátit, a honem jedu na střelnici, abych tam natočil pár ještě výstřelů, který bych použil do recenze, aby jsem tam neměl starý záběry. Thank you.
Zpracování. Zpracování je perfektní. Myslím si, že tomu není co vytknout, mechanismus fungoval v pohodě. Já se přiznám, mám nějakých možná 100 ran vystříleno, jenom jsem to prostřík trošku protáhnul a nějak jsem to extra nečistil. Jsem prase, ale beru to v rámci testu, že jsem zkoušel, co to udělá, co to vydrží. Pořád jsou průchozí, vidím tam ven, takže to beru jako, že prostě to může vyšlehnout. A nikde žádný vůle, nic kromě toho kolimátoru do těch mířidel a za to Detonix nemůže, nic se neuvolnilo, funguje to velice dobře, zpracování je hodně pěkný, povrchovka se nějak moc neodírá, i když jsem to vozil ve svém batohu, který mám na střelnici s dalšíma věcma, tak ta povrchovka je velice odolná. Možná malej tip pro kluky z Detonixu, když už vyrábíte takovýhle krásné zbraně, máte mašiny, máte prostě všechny možné doplňky, udělejte, jako jsou na obyčejném gladiátoru obyčejný mířidla. Prostě nasadí se to, dotáhne na imbus, to samý tady. Udělejte prostě pevný mířidla, ani nemusí být stavitelný, když se vám to povede prostě na to, aby to člověk zalícil a vystřel, tak aby to prostě fungovalo. Tahle ta zbraň, takhle s tou pažbou v ose, nedá se tam moc mířit jakoby po té hlavní, protože člověk by se musel dát tu hlavičku níž, aby viděl po té linii. Takže se s tím míří, jakoby míříš nahoru, jo? Střílíš nahoru. Je to dělan na nějaký vyšší mířidla nebo na kolimátor, na něco prostě na nějakou optiku vyšší. Na to je tahle ta přímá pažba lepší, protože přesně do toho budete koukat. Ale myslím si, že by se to nějakým způsobem dalo vyřešit. Ale zase na nějakou vzdálenost 5-10 metrů se mi osvědčilo, že jsem fakt jenom namířil a poslal jsem to tam a plus minus jsem ten terč trefil. Ty koule jsou hrozně velký, je to strašná drba. Myslím si, že kdo už viděl nějaký záběry, tak si dovede představit, co to dělá. Každopádně mně se to líbí, je to velký badaboom. je to fakt zážitek z toho střílet, hlavně v noci, ten efekt je výborný. Ale jak já říkám, ty černoprachové zbraně do malinko, no a vždycky šly trošku mimo mě. Já jsem moc rád, děkuju Petrovi a Jirkovi, že jsem si mohl tuhletu zbraň vyzkoušet, vlastně i ty gladiátory předtím. Je to celkem těžká zbraň, takhle má 2 kila. A na tu padesátku je to úplně akorát, že by to nějak extra kopalo. Samozřejmě člověka to překvapí, protože ta rána je úplně jiná, úplně větší, dunivější, než je člověk zvyklý, takže to člověka překvapí, ale že by to bylo něco nepříjemného, to si úplně nemyslím. Může za to i ta gumová bodka na té pažbě, že prostě fakt se to roznese, anebo je to taky tím, že mám pár kilo navíc a ten špekt tlumí docela dobře, takže si myslím, že pokud chcete střílet z takovýhle zbraně, tak musíte něco přibrat, protože chrousty to odfoukne. Přemýšlím nad mínusama. Ona ta zbraň má hodně plusů. Dá velkou ránu, dá se s tím užít spousty legrace. Budí respekt, je krásně zpracovaná, velká, prostě co by člověk chtěl. Dá se pořídit bez brojáku. Na jednu stranu z toho mám strach, za to samozřejmě nemůžu, že si to může koupit kde kdo. Cena není malá, což je zase dobrý, že bude těm 12 letem chvilku trvat, než si na to našetří. Ale doufám, že budou mít rozum a nebudou tuhletu zbraň s ní blbnout po lese, protože by to potom mohli pokazit ostatním střelcům. Každopádně je to zbraň C-čková, to znamená od 18 let, hezky zpracovaná, myslím si, že dobře výkonná. Dá se použít na jednotnou střelu i na broky, má hladkou hlaveň. Údržba pro mě byla jednoduchá, samozřejmě do budoucna to chce rozebrat, vydrbat. Je tam i klíč na pistony a dá se to prostě rozebrat a vydrbat. Já to dělat nebudu, já to nechám klukům Detonixu. Každopádně líbí se mi to zpracování, fakt to provedení je moc hezký. Líbí se mi i ten design, ten je úplně boží. Líbí se mi i použitý zápalky. Jsou tady tyhle ty větší, který já jsem předtím zkoušel od Detonixu gladiátory, úplně ty první, ty byly na ty obyčejné zápalky, které se tam za prvý blbě dávaly a byly nasazovaly se na takový ten pistón. Tady prostě tam krásně ta zápalka zapadne, hezky tam zajede. A nemám to nabitý, dávám tam jenom zápalky a vystřelím tady v místnosti jenom ty zápalky. Každopádně to zpracování je perfektní, líbí se mi právě tenhle ten detail, jak se to zaklapne.
zajede to tam nádhera, prostě všechno sedí, všechno drží. Je to prostě perfektně udělan. No a teď tam mám dvě zápalky, tak pozor. Tak, co mi tady na tom vadilo, proč tady střílím ty zápalky jen tak, je to, že ta zápalka svým způsobem se tam roztáhne a jde velice špatně ven. Když jsem byl na střelnici, tak jsem měl úplně orvaný ty nechty, jak jsem to tahal ven. A takhle, když vystřelíte bez prachu, tak se dá za pomocí dvou nechtů fakt jako vyndat. Jo? Je tam utopená, musíte tam fakt ty nechtíky narvat a vyndat to. A když tam máte prach, máte to naládovan pořádně, tak ona se jako malinko roztáhne a jde ven velice těžce. A opravdu jsem musel už při první návštěvě střelnice si sebou vzít nářadový nůž a těma kleštěma prostě vytahovat ty zápalky. Ty staré zápalky vždycky vypadly snadno, tady ty nevypadnou, oni se nějak nedeformujou, ale prostě jsou tam dost na fest. Na jednu stranu je to dobře, na druhou stranu je to horší při tom vyndavání, takže to chce fakt na to myslet, vzít si nějaký malý kleštičky, on se to dá vyšťourat i nožem, že jo, nebo prostě ji zaberete. Ale já už měl ty nechty uláman po nějakých 50 ranách, už jsem měl tyhle ty tři prsty uláman, ty nechty uláman a nebylo to nic příjemného. Není to nějaká extra velká závada, možná, že to takhle dělají všechny perkusní zbraně, ale jak jsem zhejčkanej tím, že prostě nepoužívám černoprachy, tak tam to všechno funguje, nikde se nic zasekává, takže to je takový malá vítka, ale jak říkám, možná, že to dělají všechny perkusky. Každopádně, teď si odebereme na střelnici, odstřílíme si a já si myslím, že jsem plusy řekl, mínusy jsem řekl, pocity z toho střílení. Vždycky, když to měl někdo půjčen, tak jako zářil, protože je to prostě fakt jako velká rána. A vypadá ta zbraň opravdu zajímavě, dobře zpracovaná. Já děkuju klukům z Detonixu, že mi ji půjčili, že jsem si s ní mohl pohrát. A já rozhodně vím, že si broknu od nich pořídím, ale spíš to bude krátká 410, než nějaká perkuska. Takže to byla perkusní brokovnice Detonix vráží 50.
Tak v nouzi musíš použít všechno, že jo? Jo? Diaboli 4,5 mm. Tak to se nepovedlo, no. Kamera nezaznamenala ten výstřel. Ale broky, teda respektive broky do vzduchovky, dvě rány a z nějakých 5 kroků, tak si myslím, že to je dobrý. Karton je protoženej a vymet s tím nějakou chodbu by nemuselo být špatný. Tak, to jste viděli brokovnici, perkusní brokovnici od Detonixu, od české firmy Detonix, dole v popisku videa, nebo respektive v prvním komentáři najdete odkaz na tu firmu, dělají jak pistole, tak pušky, jak perkusní, i potom klasický brokový momentálně v rámci 410. Každopádně tohle to byla perkuska, 50. Já už jsem dostřílel, jak jsem říkal, co mi vadí, i když dneska to docela jsou ty zápalky, že se fakt blbě dávají. Už mám ty nechty orvan, jsem to dělal leathermanem. Každopádně. Každopádně ta zbraň, jak jsem říkal, je precizní. Jenom doporučuju, investujte do kvalitní optiky, buď kolimátoru kvalitního, který vydrží ty rázy, anebo do mířidel. Pro Detonix, jak jsem říkal, bylo by fajn, kdyby tam byly nějaký, aspoň nějaký mířidla, protože teď, jak je ta pažba v ose, tak musím fakt, jako nedá se přímo zamířit, ale zkoušel jsem, já i zkoušel kámoš, nějakých, ten zkoušel 25 metrů, trefil se. Takže prostě na těch 5 metrů to trefíte v pohodě. Škoda, že kamera nefungovala, když jsem z toho fakt udělal brokovnici. Měl jsem tady 4,5 mm broky do vzduchovky, zhruba 25 na každou díru. Jako brokovnice to funguje dobře a myslím si, že vyčistit s tím nějakou chodbu by byla celkem sranda. Terč jste viděli. Já nemám ty zásahy nějaký dobrý a fakt jako teď momentálně dnešek byl jenom pudová střelba vlastně bez mířidel. A dá se s tím trefovat. Takže to byl Detonix. Ještě se musím přiznat, jsem srab, protože jsem nevyzkoušel 8 gramů, vyzkoušel nebo tu maximální nálož, vyzkoušel jsem klasický ty 4 a něco 4 gramy prachu a musím říct, že to je šlupka slušná a já mám k těm černoprachovým zbraním opravdu respekt. Jsem moc rád, že mi kluci půjčili, že jsem to mohl vyzkoušet. Rozhodně budu přemýšlet právě na tou brokovou verzi, ale ve 410. A děkuju za půjčení, no a vám děkuju za sledování u příštího videa zase. Ahoj.